profesionální zabiják. Jessiku odvezli na místo, který je známý pod názvem Škola, ale nevím, kde to je. Musí s rukou gangstrů. Weston Park House. Jak jsi to zjistil? Zeptal jsem se. Obchodujících s bílým masem. Jeden člověk? Jeden. Najdi ho. Zachránit nevinné děvče. Nebude to snadné, příteli. Slíbil jsem to. Z kůží na trh. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.